Dobrý den, zdravím zákazníky firmy Chyťapus. Dnes bych vám chtěl představit set nádobí na kávu a čaj od firmy Fox, který je k dostání pouze na našem e-shopu a naší kamenné prodejně v Chyťapus. Set nádobí obsahuje nerezový hrnek XL, nádobu na uchovávání čaje a kávy v objemu 860 ml, konvici na kávu a čaj v objemu 1000 ml a mikrovařič. Myslím si, že tento set je ideálním dárkem pro každého rybáře a myslím si, že ho ocení každý rybář na delších výpravách, jelikož má vše potřebné pohromadě. Přeji vám krásné svátky.